Tak, naše skvadra vylevlovala, asi vylevlovala, ostatně vylevlovali, okej, okay, to je zrada. Minule mi vylevlovali ty dva nový. Tak, jo, scout class, to je ona, Marcella, to Marcella, no spíš Marcella. A Tyrone je heavy class. Máme čtyři bedny, budeme otevírat bedny. Pizzo. Retro Lancer mod, 5 crit chance. 7 bonus k přesnosti a minus 1 náboj. To je hnus. 3%. Okay. A vzácná bednička? Zoom. Plus 2 náboje. Větší zásobník. Hezké. To já bych dal tyjo normálně možná někomu... Jo, to... Tý s tou brokárnou možná, ne? Protože ona má jenom 3 náboje, tý by se to docela hodilo, hele. Jestli to jde teda dát, ono občas nejde. To budu muset, to je podle zbraní, ale ono to je vlastně, to nejsou, to není jako univerzální. To ona bude mít 3% bonus k přesnosti. Ten má náboje... To je ten, že se trefí do stejného místa, když tak, nebo znovu se trefí, má 5% šanci. Co máš ještě? Všechno? Proč tady furt ten čtvereček? Si můžeme dát kamufláže na zbraň mimochodem ještě, jsem ještě neskoušel. Hvězdičky. Tak, tady si dáme Swift. Když... Teď nevím, jestli když vystřelí, nebo když ji zasáhnu, ale asi když vystřelí, tak má 5% šanci, že získá jednu akci navíc. Tahle schopnost se spustí jenom jednou za kolo. Ok, je docela dobrý. Tak. A... Tady máme teda náboje, buď to máme ty tři... To je ta tři přesnost. A nebo dva náboje. Já dám dva náboje navíc. Gabeovi. A tobě dáme 5% kritický zásah. Plus... 7% přesnost tomu Sidovi a minus 1 náboj. Ne, já nechci minus 1 náboj. Dobrá, skill tree. Tak, tohle je dobrý, tohle je vlastnost docela i... Vybere toho spojence v krytu a ten cíl získá 40 evasion a cíl už nemůže udělat žádnou akci v tomhle kole, takže třeba když má poslední akci nebo je na něj spoustu overwatche nebo něco, tak dostane, může mu dát pomocí tohle 40% nebo 40% evasion, takže je větší šance, pravděpodobně, že se vyhne. Tohle se mi taky líbí, když už někoho teda zabiju jakoby tím bajonetem, tak získám 20% damage a sníží to o 20% damage, kterou on získává. A nebo vystřelí z damage bonus nebo s bonusovým poškozením, bonusové poškození se rovná 100% mého života, který mi schází až maximum 150, až maximum 250 damage. OK. Takže je to modifikátor podle toho, kolik mi schází života, tak to modifikuje tu damage. Až do 250. Okay. Se líbí tohle z toho. Tady určitě zase vyvstanou nějaký skill tree a skill ty, co bude na internetu, jak je co nejlepší naklikat. Klasika. When this unit kills an enemy with binary ability, it's... Mně se jako úplně nelíbí, to člověka tak nějak jako hrne do té bajonetové abilitky, ale co tady dál, assault, když jsem v efektivním dosahu zvolené zbraně,
To je dobrý. Půjdem do Assault třeba. Zkusíme to, co já vím, ale to je víceméně asi jedno. Tak, tady máme no points available. Myslím, že nikdo jiný nemá points. Proč tihle? Je ty granáty ještě. Jo, ono jim to svítí granáty. Jim to svítilo, protože jsem mohl vybrat granáty. Okay. Já jim můžu dát i Steam Grenade, ale Steam Grenade má Gabe. Gabeovi necháme Steam Grenade. Ať může házet, když tak granáty na léčení. Výborně, tak to jsme si vybavili zase. Vytrénovali. A drsná spravedlnost. Máme zabít 5 nebo více nepřátel s použitím zachráněného těm vojákům se říká Gears. Takže vlastně si máme, můžeme mít ale jenom 2 jednotky sebou, 2 vojáky. Takže pravděpodobně, a tohle musíme mít, takže musíme si da nechat doma, což je docela blbý. A vybrat si někoho novýho. Je škoda, že mi nevylevlovali, protože minulej... Minulý, tu hru, co jsem hrál odpoledne, tak mi vylevloval ten Tyron, tak jsem mu proto vzal sebou, ale já chci ten extra objektiv, ten úkol splnit, tak vyzkoušíme takhle. We've got a fix on the prisoners the grubs took. My bet, the sick bastards are processing those gears in torture pods. We've got to work fast then. Buildy, jo, buildy, přesně to jsem chtěl. A jsem přesně hledal to slovo. Tak tohle mise, jestli se nepletu, tak je omezená kolově. Že mám jenom 15 kol, mám nějaký pocit, na to jí splnit. Tady jsou vojáci zadržovaný v tomhle tom. Oba dva musím zachránit. Jsou mi si časově limitované. Tahle zrovna konkrétně, jo, mám 15 kol na toto, je zachránit, je prostě dostat z těch. Pak ještě bude ústup zpátky k tomu, ale dobrý. Já jsem to hrál odpoledne, že jsem šel tudy a chtěl jsem tady vlíst nahoru. Jenže jsem neviděl, že se dá prolíst i tudy mám. Můžete obejít docela jako hezky, můžete jít i třeba tady nahoru. Protože tady jsou nepřátelé, tady jsou, myslím, že 3 nějaký. A tady je pak nový typ nepřátel, to jsou nějaký granátníci, kteří jsou o to, čím více zraníte, tím jsou drsnější. Takže já to zkusím projít tou budovou teďka. Zkusíme to projít budovou, uvidíme, jak to půjde. Jo, to jsou oni. Grenadier. Okamžitě zautočí, když se dostaneme příliš blízko. Oni mají jinou... Oh, to je hnus. Počkej, ona se mění poloha. OK, takže to je daný. Ha, protože když jsem to dal odpoledne, tak se mi objevili tady. Protože já jsem šel přímo sem a tady jsem byl. Teď jsem tady, takže automaticky po ukončení prvního kola se vám spawnou tyhle, ať už jste kdekoliv. Takže i kdybych šel sem a dokončím kola, tak se mi spawnou třeba tady. Ha, zajímavé, OK. Oni mají 1000 života, to jsou trošku jako drsnější panáčkové. 63% na zásah, zkusíme je střelit. Yep, trošku se začínají zlobit, takže tady na ně nasadíme takhle Overwatch, uvidíme, co to s nimi udělá. A s tebou se pokusíme dostat co nejrychleji do toho sem. A nasadíme i sem Overwatch. Yep. Ten mi nasadil Overwatch tam. Tady je bednička nahoře. OK. Brokovnící dozad. Prej to není dobrý.
Bych teoreticky 27% šance toho moc. 61%, že mu zruším Overwatch, což docela potřebuju. Jop, nádhera. Takže ty se mi přesuň dovnitř. Aha, přepneme zbraní. To přepínání zbraní mě fakt baví tady, že můžete mít. A výborně. Aha, což je mu zbylo? Ne, to je jako fakt. Že... A oni mě obcházejí, já se snažím obejít je a oni obcházejí mě. Okay. Je tady někde ještě žebřík? Tady se dá je slíst takhle dolů, ok. Dobrý. Nejdůležitější věc, že jo, bednička. Co to pistolkou? Mám nějakou větší šanci na zásah? 85%. OK. Výborně. Ty by se teoreticky neměli dostat až dovnitř, tak to proběhneme, co nejdál to půjde. Teď jsem zvědavý, jak se zachová ten počítač. Jo, počkej, tady je vlastně žebřík. No, mistakes. Aj. Překvápko. To byla ta 5% šance na ten druhý zásah. Nebo nebyla? Nebyla. Jo, byla. OK. Máme štěstí. 5%. Tohle dorazíme. Tím získáme ještě akční bod pro našeho kámoše. Blue. Execution. One action. Cool. Tím pádem můžeme... Co můžeme? Můžeme hlídat tohle. Tak, a s tebou můžeme jít... Semhle. 100% ní... 55% na kryt. To je docela hezký. Zkusíme. Malý zásah, nevadí. A je, ten mi tam dal Overwatch. Kamaráde. Tak. Výborné. S tebou si dáme exekuci na tohle. Ano, jedle víme. Už tady byly dobré duše, které to ohlašovaly. Šestka. Ne, to bych vyplýtval všechny akce. A můžu se dostat sem? Nemůžu se dostat sem. Tak se dostaneme sem, pro jistotu, kdyby tady na nás ještě někdo číhal. A hodíme se do Overwatche sem. Ty máš dvě akce, tak pojď sem. A zkus hlídat tohle. Dobrá, tak mi... Odevři tohle. By bylo dobrý, kdyby byly spíš zdarma ty DLCčka k tomu, tu hru už mám dlouho. Checkpoint. Tak, tohle dorazíme, protože získáme akční bod pro tohle. A pro tohle teda. Ty bys mohl, ne, ty máš dobyto. My máme dobyto, tak se můžeš vyléčit aspoň. Využijeme
situace. Jak to tady vypadá? To vypadá tak, že by si mohl přesunout možná i sem. Tady. Tam je další bedníčka. Jsi mohl nastavit Overwatch. Mi vadí ta socha. Ne, dáme to sem. Ty máš dvě akce. Ty bys je neměli utočit. Ne, už utočí. Ok, oni mají výsadek přímo. Dobrý. Enemy units incoming. Time to go. Je zajímavé, že to nespustilo tu jeho Overwatch. Tak pánové, máte granáty. Šest kol. Chci to rozgranátovat? Zablokovat si granáty u obou? A proč ne? Nazdar, Fando. Bude sranda aspoň. To je zase ten granátník, tohle sto. Už není střílet? To 27% šance. Tak na ní dáme Overwatch. Když se pohne, tak to schytá. Ty máš dvě akce, za jednu se můžeš přesunout. Sem hlec a za druhou střílet. 65% šance. Bude trošku naštvaný teďka chlapeček. Ale to nevadí. Můžeme se přesunout sem hle. A ještě ho naštvat o něco víc. Ten se pohne a nic. Oh, počkej, jsme dorazili. Ten šel dobře na něj. Takže. Dorazíme. Poprava. Cool. Ty mi tady budou další totiž mzáci, kolik máme 7 kol. Pravděpodobně na vyšších obtížnostích to vidím, že vám to bude dávat, že budete mít méně kol na toto splnit. Rozhodně se to dá v méně kolech i udělat. Asi to vezmem tudy. Nope, nikdo tady není. OK, cool. Tak jdem dál. Až tamhle jsou. OK. Můžu to obejít? Můžeme to obejít tudyma. A je dost možný, že to obejdou taky. To nás obskáčou. Teda si to jde to, tady je plošina, OK. Tak si nasadíme tady i Overwatch. Přerušilo mu to. OK, ten nás vop... to je hnusák. Tady přišpendlil docela hnusně. Takže... Můžeme se přesunout sem, holec. Máme si pistolku. Zrušíme mu ten jeho... Ten jeho parchantiácký stance. S tebou já můžu zrušit tenhle stance, 83% šance target obstructed. Radši sem.
70% šance to víc. To riskneme. A těmhle to tam hezky nadělíme v plné palbě. Výborně. A tohle bychom mohli dorazit. Nemohli, nemáme pohyb. Jakes. Takže se schováme sem. A s tebou se schováme. S tebou se neschováme možná. Máme Overwatch? Vykoukne po něm. Ten jde radši na druhou stranu. Má ještě jeden akční bod? Má ještě jeden akční bod. OK. Kolik to je? 48% šance. Tě oběhneme úplně, hele kamaráde. Hele, modrá bedínka. Jep. Výborně. Vezmi mi modrou bedínku. Chci bednu. A ty ho můžeš dorazit? Ne, pilu. Šestku. Můžeš. Tím pádem získáme další akci, tím pádem můžeme rovnou otevřít i toho zajatce našeho. Mojs. Tak, blum. Otevři to. Paráda. A teď už se jenom dostat do APCčka. Yeah. Tak konec. Boom. Výsadek nepřátelský? Yep. Doufám, že už mám ty granáty z cooldownu pryč. Tady se budou hodit. Jeden, jedno kolo, ten má granát. OK. Yep. Výborně, to zabere jenom jednu akci. Tím... Ježíš, on nemá... On má... on má jenom léčivý granáty. Aha. Zrada. Aha, nemůžu sem. To je docela blbé, tak musíme sem. To se dá obejít. Chceme to obcházet? Můžeme to zkusit, uvidíme. Ježišmarja, on střel do svýho. Jaj. Dobré bolet, au. Dobré bolet. Tohle bude hodně bolet. Showtime, people. Ten granát máš? Jo, to zabije i toho mýho tamhle. OK. Tohle snad už ne. Tak doufám, že ne. Fire in the hole. Back in your hole.
Či zabijeme tímhle, pač ty dva by se postříleli, už to vidím. No a tady máme taky jednoho, ale... ten ho rozstřílí. Ne, on má pistol! Tak, teď kulomet. Jej! Jdeme. Jdeme. Mám nějaký pocit, že oni ještě budou chodit zprava, ale není to už nic hroznýho. Je to taky medic, mi to dalo. Jep. To jsou to jsou ty granátníci. Ještě dva killy na tu bonusovou odměnu. Vidíš to, on... Jo, počkej, ten... ten úkol možná... Já jsem ho blbě pochopil, ten... optional. Lazar Acer, já jsem ho možná blbě pochopil. To je těma, co jsem to mají být ty killy těma, co zachráním teďka, ne těma, který jsem zachránil předtím. Jo, tak to jo, nazdar Acer, vítej, jak se vede. Na cooldownu, no vidíš to, hele, granátníkům patří granát. Tak. Teď já nevím, kdo je úplně... zachráněný a kdo je nezachráněný. Počkej, aby přepneme rovnou zbraň, nebo na to zapomenu. Ty jsi rozhodně zachráněný. Ty bys mohl se pokusit dorazit. Dobrý, tím pádem by mi to mělo. Je, přesně tak. A kdo je ten další zachráněný? Tyron je ten nový z minulý mise. Ty jsi ten. Hele, já ti pomůžu. Jo, on na něj nevidí. What? Tady dej! Tady všude na něj vidí. Tady už na něj vidí. Tady na něj nevidí. Tady na něj vidí. Jsi měl dojít na oční. Já chci jenom zranit, aby ten ho dorazil už. Ale prdlajs. Tohle. Ty ho dorazíš už. Jep. Krátký dostřel? To ne, on viděl na tyhle zádu, viděl. Nestačí? Musím mít všechny vevnitř, nebo... co ti myslíte, jako? Nebo je musím zabít jenom. Já myslím, že tam musí dojít jenom on. Ten dá Overwatch, ne? No jasně. Ty krásu. Ach jo. No ne, ne. Všichni uvnitř? Ty nejseš, myslím, že... ...72% je dobrý. Já, výborně. Schválně, skončí to? Jo, okej. Okay. Ono kolikrát stačí, že tam je ten hlavní, ta hlavní postava, třeba v minulém... ...úkolu.
Hej! Možná by bylo dobrý, kdyby ta zbraň na tom transportéru taky něco dělala, ale to jenom tak jako... Ah, dva naví. Máme. Čtyři bedničky, super. A nějakou novou výbavičku. Nádhera. To jsou věci, ale. To jsou věci. Kdo nám vylevloval? Bum, bum, bum. Těhle dva, těhle už byly na dvojce. Coal is here. Kosmetický nějaký. Konvoj upgrade unlocked. Okay. Pět vojáků můžeme mít. Dobrá, vezmeme si bedny. Co máme v bednách? Koga armor, 15... 5% snížení poškození a 15 zdraví. Untraceable. 30% míň poškození s Overwatch střel a 15 zdraví. A tahle zase, tahle postava bude dělat o 15% víc damage, když bude střílet s Overwatche. A tenhle vzácnej je 40% snížení poškození vůči Overwatch střelám a 20 zdraví. OK, výborně. Tak. Rekrutování. Nyní můžeš rekrutovat. Jo, vlastně já, počkej, teď já jsem to minule odpoledne, jak jsem hrál tu misi, tak jsem ji nedohrál. On už začal odpoledne. 17:44 jsem vypínal tu hru, co jsem měl rozhrnout. Takže teďka je to na novo. Teď už nevím, co se bude dít. Já jsem ji ani nedohrál. Jsem byl těsně před tím kruhem. Nyní můžeš rekrutovat jednotky, aby naplnili tvůj seznam. Rekruti jsou dostupní pro limitovaný čas a periodicky bývají zase uvolnění ty nový nebo dostupný a tvůj seznam se zvyšuje tím, jak plním kampaňový mise. OK. Tak, my můžeme, my jsme získali tohle, to je special borec. Jo, to je special borec, který jsme získali za, že to je jakože v uvozovkách předobjednávka, no tak to je fajn. A má 4 bodíky dokonce, je to level 3 Vanguard. Je, takže ten náš je support vlastně, okay. Vanguard, Heavy, Scout, a kde jsou ti dva další? Ty nám nezůstali, škoda. Takže jo, Gabeovi dáme co? Gabe má nový stock, což nám přidá Overwatch střely, 15 damage, to je krásný, ty máš... No tobě změníme barvu. Wow. To mi docela líbí, okay. Ale proč jí to tady svítí, to netuším teda. Ale si můžete úplně takhle krásně. Gumový medvídky přidat. Gumový medvídky přidat. To bylo to ticho a pak jenom... Protože máš vylepšení zbroje. A vidíš, to je možný. Počkej, sit. Teď já jsem vlastně ve zbraních. To mate vždycky. Vylepšení zbroje. On má veteránský. Tady vidíte, co už používají ostatní. Můžete rovnou přepnout na to. To je docela fajn. A tady máme to, co používá on. Tak to je v pohodě. A ty... Gabe, ty můžeš upper. Ježišmarja, já si tady můžu vyhrát s barvičkama. Fuchsia. Jungle green. Se bude hodit do města. Sea green. Vivid purple. Budeme... No, tak nic. Tmavou zbroj.
si vybrat tohle. Ty máš teďka 10 plus 10 evasion a tohle ti přidá. A je to dobrý, 40% snížení poškození z Overwatch střel a ještě to přidává 20 zdraví, to je super. To beru. No, tak, tobě dáme... Tobě taky dám, cože jsem to dával, Dark Brown třeba. Accent Color. To bude velmi neoriginální. Asi s tím pak vyhraju mým offstream. Když na to zapomenu. A ty můžeš mít zbraně, že jo? Určitě primary, zásobníky. Teď máš teda hair trigger, to se nám jednou poštěstilo. A nebo můžeme dát čistě jeden navíc. Jeden náboj navíc. Hair trigger, 5% šance, to je slušný. Tak a ty můžeš mít... Dubrokovnice plus jeden náboj, to je paráda. A co ty máš ještě? Hlaveň. Hlaveň ti, ty vole, čistě jenom 15 damage. Beru 15 damage navíc, výborně. Tyrone, ty máš dva bodíky do skillu. Co to dělá? Střílej s plus 30% kritický zásah nebo bonus navíc, to je super. A tohle to je výstřel nebo střílej a jestliže ten výstřel zabije cíl, jo, to jsem si dával, tak ten cíl exploduje a dělá 300 damage všem jednotkám ve 4-metrovém rozsahu nebo dosahu. To jsem si dával předtím, to bylo super. A tady bylo něco, zvýšení poškození toho výbuchu. Já mu dám na demolici možná. A jak šla penová mašina, je vše v pohodě? Jo, Acere, všechno je v pohodě, jen mě překvapuje trošku procesor teplotně, že se dostává třeba teďka až na 75 stupňů. Jsem myslel, že se bude držet trošku níž. Ale třeba grafika teďka aktuálně, já to hraju, streamuju i to nahrávám. Všechno Full HD, 60 FPS, nahrávání v 16 megabit rateu. A ta grafika jede na 42% zátěže a 66 stupňů. Takže grafika je úplně super. Jsem vzal teda nakonec ten Gigabyte. Tu 2080, super. Ale ten procák se trošku víc zahřívá. Ale jinak paráda. Nebo zahřívá, no tak oni to asi ty Ryzeny se trošku víc... mají větší teplo rádi. Když ukončuje kolo jako ukotvené, jako anchored, což nevím úplně, co znamená anchored. Anchor, pasiv. Když tahle jednotka vystřelí, získá jeden z tak efektů anchored. K maximu až 300. Jednotky z anchored získávají 10% přesnost a 15% poškození za stack. Takže až 30% přesnost a 45% poškození. Ztrácejí anchor, když se pohnou. Prostě jsou ukotvený na místě, takže čím díl zůstává na jednom místě, tak tím přesnější střílí, že jak kulometník, prostě když to rozložíte. OK, to je dobrý, to je docela dobrý. A já dám ten výbuch, já chci jako demolice, to pak dáme třeba potom. A já mu chci dát demolice. Tak a z tebe bude bojovej medic anebo chirurg? Pravděpodobně, že můžete jít v oba stromy, ne? Máte až 18 bodíků, tak to je co? Kolik to je? 6, 7. A tady je 5, je 12. A tady je dalších 5, 17. Takže ještě jeden můžeme vzít. Takže můžeme vzít celou jednu úplně část plus jeden bodík z toho. 75 ještě v pohodě, jen přeci je to 8 jader. A to hold už topí, jinak jsem rád, že vše fojí. Jo, hele, moc děkuju za tipy. Co vybrat, protože jo, jede to krásně. Jen jsem říkal, že, a ty jste možná nebyl, jak jsem to říkal, jsem ten počítač vyzvedl tak na Alze konečně teda, tak mi tam k tomu přihodili jen jako tu obálku s DVDčkem na Windows a já se ptám borce na připážce, jako jestli to je nainstalovaný a on říká, jo, to já nevím, no, asi jo, je to možný. Ta obálka zapečetěná, že jo, všechno, a já říkám, OK, to je super. V autě jsem celou dobu jako přemýšlel, říkám, jak to tam nainstaluju, když mám Windows na DVDčku. A
Ten počítač nemá DVD mechaniku. A nemá ani slot pro DVD mechaniku, ten case. No naštěstí to tam bylo nainstalovaný. Takže v pohodě. Já jsem zadal ten aktivační klíč. Oni to asi instalují z jiných zdrojů, třeba z USBčkových, mají nějaký ten ty Windowsy, co mají ty firmy, a pak tam člověk jenom zadá klíč a nazdar. Co já vím, jak to dělají. Takže jo, to bylo fajn. Ale tak chvilku mi zatrnulo, si říkám, ty vole, jak to tam budu instalovat. Tak, ale musím říct, že třeba Bannerlord jde úplně krásně a ten počítač jde sotva na 40% výkon, když nestreamuju. Úplně luxus, jako. Co dělám? Tohle vyléčí každýho spojence o 100. Co dělá ten bojový medic? Schválně. Každýho o 150, to je jasně, to je vyupgradovaný. 100% dalšího healování. Chainsaw ability, each heals. Hele, já nevím, budu zkoumat, co je lepší, co je horší, prostě vybereme vždycky něco, co se mi líbí, bojový medic zní dobře, takže půjdeme tím směrem a nebudeme se tady starat o... Vyléčí, to je další aktivní abilita, vyléčí zacílený, nebo toho spojence, kterého vyberu, o 100 zdraví na konci mého kola po dobu 3 kol. To je taky dobrý. Dej to sem. Tak a tenhle sen, to jsme dostali. To vypadá divně v tom fotbalovém, to se mi nelíbí. To je Vanguard teda. Stejně jako Sid. A Sida jsem šel, Sida spíš jdu na ten Assault. Takže tebe bychom mohli dát na něco jiného. Paladin bude taky do healování trošku, to je do healování. A od toho máme Gabe'a. Asi, tak bychom mohli jít jako shock troopera ho dát. Vystřel, jestliže je cíl zasažen, přeruší a ztratí všechny pozitivní efekty. Bossové tam jsou, šejze. OK, demoralizace. Jo, dáme zastrašení taky zase, nebo hunker down, tady je regenerace, tady je co za aktivní. Distrakce, rozptýlení. Nepřátelský cíl se pokusí zaútočit na tuhle jednotku v příštím kole. Okay. Máme shock troopera. Yes. Tady je tohle to, jo. Jasný, půjdeme nahoru prostě v tomhle tom. Nepřátelé útočící v 10 metrech, no v dosahu 10 metrech jsou... Ne, nepřátelé v dosahu 10 metrů jsou odstranění skrytu, přerušení a získávají 20% damage. Okej, okay. To je vylepšení tohle, okej, okay, super. Jinak doporučuji koupit flašku a udělat z ní bootovací zálohu. Nebo jak se to jmenuje, jen pro jistotu. Jo, to je docela dobrý nápad, no. Tak, dobrý. A tady já můžu resetovat ty skilly, mimochodem. Tady je reset skill, na to je potřeba nějaký buzzmack, který můžete různě získávat. OK, dobrý. Takže to je všechno. To jsme vyupgradeovali, vybavili. Trada. Počkej, nemůžu ani jemu něco vybavit, třeba? Nemůžu. On to sice nesvítí... A můžu mu vybavit věci, ok, ale minus jedno ammo, to já nechci zase upřímně. Tady máme, on má základní a můžu mu dát 50 crit damage. A 150 crit damage, cool. Tohle ne. Můžu mu dát... Hiding helmet will keep its bonus active, ok. Dáme vzory na ty helmy, ježíš, toho je. OK, tohle je dobrý. Tady máte spoustu věcí, co si můžete různě... Já můžu vybrat i tričko jiný.
Ježišmarja, to je, co to je, Sims nebo co? On má i special boty, no to prostě získáte pay. Získáte prostě super... Zase kochal, že jo, pane? A, no, tak jo, já jdu hrát zase, no. Získáte zase super postavu. Já nemám žádnou helmu pro tohle, okej. Okay. Můžu mu vlasy aspoň? Ne, dobrý, jdeme hrát.